O řeholním životě trochu jinak. To byl cyklus pořadů, který jsme nazvali Bez hábitu naživo. Příběhy povolání, ale i nahlédnutí do běžného chodu kláštera, zajímavosti o řádu i pohled na jejich službu. Celá ta komunita, každá jedna sestra, se vystavuje působení Božího slova. Připomeňte si s námi jednu z těchto návštěv, kterou jsme natáčeli v klášteře Mnišek řádu kazatelského ve Znojmě, a pojďte s námi do světa těch, kteří zaslechli Kristovo volání a vydali se za ním. Při této formaci nám pomáhají naši bratia, že chodí s přednáškami. Na Nové Plus v pátek krátce před půl druhou.